Takže situace se má následovně. Poté, co jsme si tady prošli celou vesnici Svijanský újezd, provodili jsme si areál, kde se včera odehrála ta merenda. Našli jsme otevřené místní potraviny, kde jsme si koupili kávu a Red Bull a klobásu bez chleba. Tak jsme se vrátili na místo činu a situace už byla taková, že Zdenda ustál ve frontě se svýma kamarádama ze včerejšího večera a Péťa, u Péti se nic nezměnilo. A teďko tady probíhá tady puzení, nicméně víceméně bez úspěchu. A pozor. Jiří obešlo. Nemůžeš mi přijít na jméno, jo, po ránu. Teď jsi v televizi. Hele, pojďme ty benefity. Stávej, Růženko, stávej. Dám ti polibek, stávej, Růženko, stávej. No, tak a takhle máme jet, no. Ty starý.